Ty zase. Kde tak dlouho jezdí? Hej. No, konečně přišla. Promiň, takže mi to trvalo tak dlouho. Raději jdem do třídy. Ale ještě... Co jsi říkala? Jo, ty se můžeš sem. Pojďme se. Au. Co říká? Tady ta učitelka zase je. Budu si podívat. Tak jsme tu všichni. Ano, jsme tu všichni, to je výborné. A protože jsme tu všichni, tak si napíšeme diktátek. Ne, ale paní učitelko, když jsme už diktát měli, to je mi jedno. Takže vytáhneme sešity a píšeme a žádné rady, jinak všichni dostanete zda 5. Já věděla, že to, co je na tabuli, bude diktát. No a ten diktát opíšete. Tak Zuzi, a představ nám je všechny. Je to prostě písemka, ale protože jsem byla učitelka, tak se ještě známíme. Asi jsem Rainbow Dash. Rainbow Dash. Rainbow Dash. A dál? A ty? Já jsem Pinkie Pie. Ukaž Pinkie Pie. Já Pinkie Pie. Já jsem Twilight, Sparkle. Ty jsem Rarity. Já jsem Zuzka. Ano. Já jsem Fialka. A já jsem Finča. Tak jo, a pokračování příště.